Ahoj všichni, dneska je tady Leoland a dneska budu točit obručí co nejvíc. Doufám, že dám rekord. Tak a jdeme 3, 2, 1, teď. No, se mi to teda nepodařilo, ale je dobrý. Jdeme druhý kolo, takže 3, 2, 1, teď. No, tam nahoru. A tam ještě. To bude asi už všechno, tak příště bude zase jiný video, tak čau. A dávajte lajky, hodně lajky.